Máme přebytek stanic a musíme najít jednu, teda, kterou zrušíme. A já úplně nevím... Tohle to je? To není Starbase, ne? To je normální stanice. Jako je třeba tady a tady, jenom se prostě zvýraznila, protože tam je ta základna. No jasně, protože tam je ta planeta. Tak, ok, dobrý. Blbnu. Je vedro, no prostě. Tady máme Starbase, ale tady máme co? Tam je myslím, že... No tam to musíme nechat, jako asi. To Starbase je povinná u každé planety. Jo, ne, mě trošku to názvosloví tady. Starbase, Star Station, protože tady to je Station a tady to je Starbase, jenže tohle z toho upgrade než na Starport. A jako nemůžeme nechat... Jako dva názvy, musíme tam plést tři. V podstatě jako Starbase zahrnuje všechno od Starportu, vejš. A... Celý se to jmenuje Station. Paradox. Paradox. A teď myslím jako vývojářský studio, ne, jako že tohle je paradox. Jo, tady máme tu stanici vlastně novou, to jsme dostali, protože jsme to z nějakého důvodu zabrali tohle. Šlo by to koupit? Teď si tak říkám, se sužagama, šlo by to koupit? Chtěli by to prodat? Sožak, někde na dně. Já mám jeden, mám seřazený. Sožak. Jsem slepej. Už jsem se chtěl zeptat, ale nemusím se ptát, můžu si rovnou odpovědět sám. Tak, offer trade deal. Dej mi... Teď zase nevím, jak se to jmenuje, co? Zantaris Black Hole, Zorikan Black Hole, a Kandaury. Takže vlastně všechny, co tam jsou na výběr. OK. Ne, ty mi to nedají, ani kdybych na kolenou prosil. Paradoxácký paradox? Asi tak. Ani když jim dám všechny svoje energy kredity? No, tisíc vlastně, myslím, že je úplně jako jasný, že ne, že ani kdyby, nevím co. Tak nic. Mi nedají, no, parchanti. Čemu jim to je, takový systém, ale... Sakra. Vidím, že válku zatím držíme na remíze, chce to útok? No, remíza. To je jakoby vyčerpání z války, no. My jsme útočníci, mimochodem, a jsme víc vyčerpaní, a abychom dosáhli našich cílů, tak... Minus 2056, to je snad nejvíc, co jsem ještě kdy viděl tady. Takže to je to docela špatný. Kde máme jednotky? Tak pojďme udělat přehled. Spočteme naše flotily. Nemáme armádu přes půl galaxie u Sožak. Tady máme flotilu. Tady máme flotilu a tady máme dvě flotily. Výborně, skvělá. Apophis, ty jsi co zač? Jsi někdo? Ty nikdo nejsiš. Ježi, kolik máme guvernérů, pro boha? My jsme to vzali. Mě by zajímalo, proč to píše available u Lancastera, když Lancaster je vědec. To je bug, ne? Není to bug? Protože u ostatních, Society Research, Engineering Research, Busy Leading, Lancaster available. Hele, on má bere nějaký melouchy asi. Jako brigádu chce ještě, co já vím. Apophis teďka není nikdo, že jo? Apophis... Hele, dobrá, tak máme jednoho volného admirála. Kdo chce být admirálem, to za prvý. Za druhý máme jednoho volného guvernéra, který nic nedělá. Kdo chce být guvernérem. A za třetí máme jednoho volného vědce, který vhlí výzkumný lodi, která nebude nic dělat. Kdo chce být výzkumným vědcem, který nebude nic dělat.
Jo, ty jsi vlastně ten vědec, který přeskočil přes půl galaxie. Já. Dobře, tak vzhledem tomu, že jsem první řekl o admirála, tak řekneme Kristián, že chce admirála. Když tak si teda... Kristián... Nebudu ti tam psát 273. To až to budou mít až tvé děti. Tanaka, hele, pište. David Hampel chce být guvernér, tak Tanako leda vědec můžeš být. Nebo jestli chceš být, hele, upřímně, Tanaka byl dřív, řekl já, tak jestli chceš být vědec nebo guvernér, nebo nechceš. Chceš být guvernér nebo vědec, ani jeden z nich asi nebude pravděpodobně nic moc dělat. Ale zase na druhou stranu je vám pouze 51-57, takže budete žít ještě tak 150 let cca. Já vím, že David je guvernér, ale Tanaka měl dřív já, takže má právo volby. Studená kola. Nebo si počkáš Tanako na někoho jiného, úplně nějakého jiného generála, admirála nebo něco. Každý chce být admirálem. Ale zase tady nebudu čekat jako... půl dne, takže dobrá, David chce být guvernér. Neměl jsi už někoho, Davide, náhodou, jestli nejsi už druhej, nebo mladší, nebo junior, nebo co? Jedle admirál je volnej, jedle 2002, pozdě. Dobrá, takže vědec ještě už dávno. No vidíš to, to je jedno, že dávno. Druhej, tak vidíš to, ať držíme hezky rodové linie. Byl jsi šéf celkově. Ty jsi byl slunce jasné, David Hampel, vidíš to. Sakra, bychom potřebovali nějaký kronikáře, který by vedl záznamy. Který by nám vedl anály. No já byl admirálem i guvernérem, pokud si to teď nepletu. Jo. Je to, počkej, je to naše nebo? Jo, ale to není naše, to je Igariánů. To je bordel, takže tohle území je igariánský. Ale když se přesuneme na ty červí díry, tak tohle území je teda už naše. Tohle území je sožanský a tohle zase igariánský. What the fuck? Byrokracie, vesmírná byrokracie. Takže budeme chtít odsud odjet? Asi jo, protože tady bude docela dlouho mír. A není nutný, abychom přímo tady drželi obě flotily. A myslím, že oni už cestujou? Oni už cestujou, ok. Pozor, jak to pustíme, uvidíme, co se bude dít. Uvidíme, co se bude dít, když to pustíme. Což je jako trojský kuň před branami říše. Jo, tak nějak. Celý se to nějak seká. Uvidíme, možná se to rozjede, ono se to... What? 18 FPS, to je krásný. Han, Diri, Evandary a Vabiáni, to je paráda. Minus 49, to není paráda, to rozhodně, tady máme spousta nezaměstnaných lidíček. Hele, to jsou nový tlačítka. Máme nový tlačítka. Jdeme proskoumávat nová tlačítka, co je tohle? Colony designation picked automatically. Jo, vy můžete vlastně vybírat, co to bude za svět, co se tam bude dělat. Jo, občas jste měli vždycky, nějaká ta planeta měla nějaký bonus, takže když se kouknem, tady asi úplně ne, ale co zase jsem to kouknul, třeba na Endirlang, ok. Tak tady bylo něco, jako že to je třeba Rural World a máte plus, myslím, že basic suroviny, nebylo to jenom jídlo, ale všechny basic, takže ne, basic suroviny tam psali, to je jedno. Teď si to ale můžete vybrat a mají to jinak. Generator World byl stejný. A ještě tam byl Industrial World, jsme měli nějaký, to vím. Jo, Rural, haha. Jasně, Agriculture District Build... Počkej, to přidává úplně jiný bonusy. Do prkínka, tlačítka, ano, máme nová tlačítka. Na které lodi seš? Úplně nevím, na který seš lodi, to si vyber sám. Ale jsi na flotile, počkej, já ti pak ukážu. Ale zase nemám tolik času na koukání, tolik streamu. No, to já vím, já to... Byl bych tolerantní, ale tluče to do očí? Cože?
Já bych si to ujal té kroniky, protože už si píšu celý rodokmen mojí rodiny. OK, dobře, kronikáři. Tak to rychle projedeme, jenom ty bonusy. Ultimate Colony Designation Selection. To budu mít asi všude, to bude automatický. Urban, co dá Urban? Minus cena district, City Districtu a plus 25 rychlost City Districtu. To je mi docela k ničemu. K čemu by to bylo dobrý? K čemu jako v podstatě? Respektive všechny ostatní jsou lepší než tohle, se mi přijde. Plus 20% z těch horníků a rychlost stavby těch, já nevím, ta rychlost stavby, to je takový jako zanedbatelný bonus. Jasně, výkon farmářů a tohle výkon zase techniků, jasný, chápeme. Tohle z toho metalurgisti, údržba metalurgistů, pozor, to je údržba, ne, že mi to přidá 20% výstup z aloize, takže budu mít víc aloize, ale údržba, ne. A co myslí údržbou? Metalurgista, co potřebuje metalurgista? Těch tady máme hodně, ale to je tohle, co? Ne, to není. Upkeep. Minerály. Mě zajímá, jestli ty minerály jsou tohle z toho. Asi jo, co? Kolik tady máme populace? 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13. To by odpovídalo, 78. A, takže to je ono. A to je vlastně to, co potřebují na tvorbu toho aloize. Plus teda oni spotřebovali jídlo a consume goods. Takže když to dáme, tak nebudou mít tak... Kole mám funkci, jistě. Máš pocit, že ti kole ojebává. To máš správný pocit. Teď nevím, jestli mám funkci nebo ne. Měl jsi telefon. Asi takhle. Zbyla funkce vědce, takže jestli chceš vědce, tak můžeš mít vědce, který nic nedělá, sedí ve vědecký lodi a čeká, anebo můžeš počkat na jinou funkci. To reaguji na bych byl v chatu. Já vím. To je ono, co se dá dělat. Industrial World. Aha, takže oni to udělali, že základní suroviny mají plus 20% jakoby k výrobě a tyhle ty pokročilé suroviny jako aloj, spotřebitelský zboží mají minus 20% údržba té populace. Okay. Takže vlastně minus 20% i spotřeba té základní suroviny, kterou potřebují k tomu, aby se to vyrobilo. Což jsou minerály. Okay. To je upgradeovaný. Okay. Raffinery World, co dělá, to je zajímavý. Jo, upkeep rafinerie, translucer, upkeep, what the fuck, chemist, upkeep, rafinerie, build speed, what the fuck, co to je, to neznám, ok. Crystal plant, jo, to jsou asi ty strategický, si, jasně. Tech world, researcher, jasně, takže to je stejný. Takže je tam určitý systém, fortress, to mě asi nezajímá tohle z toho, a rural world. Jo, Rural World přidává, dřív to přidávalo produkci těch surovin, jídlo, minerály, energy credity, teď to přidává rychlost stavby těch distriktů, což je mi na planetě, kde mám všechny distrikty už úplně k ničemu. Ale je tady Worker Basic Resource Output, takže to přidává 5% výstupu produkce. 5%, Víte co, já to možná nechám automatizovaný všude asi, já si to udělá ta hra jak chce, se mi s tím možná nechce ani... Přece co bychom dali tady? Ne, možná... Minus 106 jídla, au. Ne, tady málo, zbytečný. Možná, máme 4, mám 5 dokonce, hele, to není špatný nápad, máme 5, ok, dáme tohle. Šup, co je tohle? Automation on, automation off. Colony is being manually developed. Oh, ok. Dobrá. Shit, to budeme muset dělat všude? Milerát se reinkarnuješ do vědce? Dobře, tak to... A ty to máš. Vítej. Užij si... Sladké nic nedělání. Hele, tady to dáme taky. Tohle. Což by nám mělo přidat minerály.
protože tyhle budovy spotřebovávají minerály a na to sníží o 20% upkeep, takže 20% z 20%. Co to je? To je 6, ne? Job upkeep je 30. No, to je 6. Tady je Rural World, přitom tady nic není, ty krásu, to je, automatizace je docela naprd, musím říct. Ne, vlastně to je dobrý, to je v pořádku, protože stavba všech distriktů, protože stavíme všechny distrikty, okej, to je v pořádku. Tady máme, tady je taková směska, takže tady se úplně nic nevyplatí, máme tady 4 a 3, to je taky naprd. Co tady můžeme dát, máme tady kolik vědců, jeden vědec, tady je taková směska, to je hrozný. Nečkej, ne, automatizace, tohle. Co sem tady můžeme dát? Veil, na Veilu. Dáme tam energy generátor, tak. Tady absolutně nic není, takže urban? What? No. Rural. Ik. Wildor Prime. Jo, tady jsme to kompletně zastavili a máme tady spousta. Jo, generátor, aspoň tohle správně zvolili, výborně. A na Jurgu nová planeta. Rural, správně, ok, tak to máme za sebou, sláva, hurá, juchu. Teď už jenom postavit ty baráky, jeden vládce nezaměstnaný, what? Ale necháme to rozjet, všude je jeden nezaměstnaný vládce, proto mi to tam naskočilo. Oni museli nějak překopat populace a zaměstnanost. Executive. Má? Já to nesnáším, tyhle ty peče. To překopaj. Aspoň... Počkej! Pok champ. Když podržíte alt, tak se vám to zobrazí a nemusím tady klikat na tohle. A oni to tam píšou, halt, aha. Fuck, nic, dobrý, v pořádku. Ještě, že nemám žádný nový zvuky, který by mi... nic. Dobrý. Tak. Jsme chtěli upgradeovat stanice, primárně teďka, jo vidíte to, nám to stouplo z 20 něco tam bylo, 28 myslím, že na 55. A... Okej, dobře. Bobujeme? Co jsem tady chtěl? Aha? Module slot has been... Jo, aha, já už tady stavím, okej. Yes. Okej. Okay. Upgrade to Starhold. Yes, takže všechno stavím. Co potřebuji stavit? Flotily, kdo to byl? Christian. Christiane, ty jsi zde, myslím, že někde. Christian, ty velíš flotile Core. Jakožto admirál flotily si ji můžeš sám pojmenovat taky dokonce, takže si vymysli nějaké... Vymysli si nějaké jméno pro svoji flotilu a musíš ji pojmenovat svým vlastním jménem. Tady je jedna z tvých, co to je, to bude asi tahle, nevím, že by se přesunuli sem. Dneska si to nějak extra seká na tu třetí rychlost, to necháme na dvojku. Minule to žilo v pohodě, já vím, že bylo období asi před měsícem a půl nebo něco takového, kdy se to na maximální rychlost prostě sekalo ta hra. Framey šly úplně do háje. A to je tvoje flotila. Ne, to je rychlý šípy, to je Drizdova flotila, to je tahle, silnější. Tak, to je tvoje flotila, máš tam dvě bitevní lodě, máš tam, myslím, že novou, máš tam jednu z těch novějších lodí, která má neutronový torpéda nebo odpalovače neutronový. Máš tam klasickou bitevní loď Igry, takovou multifunkční, takovou páteř naší flotily. A máš tam, co tam máš, 1, 2, 3, 4, 5, 5 křižníků, 2 destroyery a 5 korvet. Tak, vždycky počítám, tam je to vypsaný. Jak pokračuje výzkum nových zbraní? Výzkum nových zbraní pokračuje, prosím pěkně, tak, že zkoumáme tachyonový paprsek a zkoumáme, jak vylepšit trup našich křižníků. Zpevníme ho a odolá nepřátelské palbě. Tak, na Riaku teďka zůstane Drizdova flotila. S tím, že Core flotila... Počkej, tady něco je? Není.
OK, tyhle ty flotily core, můžeš se tady vyléčit? Můžete se tady vyléčit, takže se vylečte okamžitě, děkuji. A já jim budu potřebovat doplnit stavy, ne, nemůžu, protože nemáme fleet kapacity. Kde jsou další flotily? Rychlejší pité ono. Fleet of Revolution, kde je revoluční flotila? Azraelova flotila, to je tady. Jo. No. Tu bych potřeboval poslat dynam, sakra. A kde máme další flotilu? Tady. Inferovou flotilu. Inferova flotila jede. OK, na Igru. Výborně. Tak dobrá, tak Azrael si odpočne. Zůstane tady na Tyakie. Nebo si může přesunout na Orkam Funk a dohlížet na stavbu nové stanice. Ať něco dělá. A co nám recycling nám vypršelo? Jo, to bychom mohli využít. Tak. Jídlo je tragický, potřebujeme ještě energy kredity taky hodně. Využít. Hodinu streamujeme a nic jsme nestihli. No vidíš to? I to se stává. Stávají se ale i horší věci. Třeba, že není stream vůbec. Oh. Co je tohle? Proč je to takhle označený? Co to znamená? To je nová značka, to si nepamatuju, že by tam někde bylo takováhle značka. Není to, že tam mám... Nemám. OK. Skorumpovaný. Nevím, proč tam je značka. A on je na více planetách. Zde. Máme ji někde mít takovouhle značku? To sekání mě docela vytáčí. Tady je značka. Oni mají tady mají tu svoji hlavní planetu a vabiáni. To je zajímavý, kam zdrhnou. Jídlo minus 100. Moc žerete, přestaňte tolik žrát. Heavy Zidarian Hammer. Okay. Tak máme těžké zedarianské kladivo. Rivalové, okej, okay, co je tohle? Jo, navzájem rivalové, paráda. Jedem. Nevím, co s těma vládcema teda jako. Oni počase klesnou na nižší tu jakoby kastu, na nižší sociální třídu. What? Ticho. V klidu, co se děje? Komerční liga. Igariáni zrušili migrační do... OK. Bacha. No, oni musí být nezávislí, aby se přidali do té... federace, ale ono to je v podstatě jedno, oni jsou součástí nás. No a sama diplomacie, co se děje. A výborně, někdo nám něco doskoumal. A tachyonový paprsek. Lancaster. Tak, teď máme na výběr co? Teď máme na výběr pokročilý výzkumný komplex. Shield hit point plus 5%, to je ale na strašně dlouho. Se úplně nechci tím jako zase zablokovat na takovou strašnou dobu. Defense Grid Supercomputer. Starbase Modifier Defense Platform plus 8. POC. To je budova,
kterou postavíte na základně vesmírný a ona vám přidá 8 platform? A nebo maximum, jakože tam budu moct postavit 8 platform. Nevím, uvidíme, vyzkoumáme. Co teďka potřebujeme? Teďka potřebujeme tohle... Všechny flotily jsou upgradeovaný? Všechny jsou upgradeovaný. Tidal, co je Tidal? To je tady. Hele, battleship. A myslím, že někdo dostane novou battleship. Někdo dostane novou battleship, ale kdo to bude? Drizdova flotila je taková menší a já ji nechám tady, ale na základně. Bude hlídat tuhle soustavu. Kristiánova flotila dostane další bitevní loď. Stane se z ní tak nejsilnější zatím flotila asi. No, skoro. Flamelight Infera je silnější. Infera druhého. Má více lodí. Capacity Booster. Policy. Když bude aktivní, naši lídři, naši vládci, tedy vy, budete moci dosáhnout o 2 více levelů a plus 20 let ještě život. Wow, ok. Čekejte, musíme to někde zaktivovat. Fleet Command Limit, to mě asi netrápí, ne teďka. Fleet Command Limit je v pohodě. Naše největší flotila je sotva z půlky. Takže to je v klidu. Ship upkeep a... Okamžitě. Bitevní lodě chybí? Pár jich máme, ale ne mnogo. No. Ten Lancaster tam smrdí nějak dlouho, pamatuju, jak pracoval s mým dědou Inferem a furt tam je. No jo no, Lancaster, kolik je Lancasterovi? A kdo máme? 154 let, prosím pěkně. Smiley je starší, teda 155. A Drist 2, to jsou hodně staří. To jsou jedni z nejstarších, jakoby ty pamatujou ještě první, myslím, že ty pamatujou ještě první generaci Zedarianů. Myslím, že jo? Myslím, že tyhle, tahle trojka pamatuje první generaci Zedarianů. Mimochodem máme všude na planetách guvernéry. Oni přesunuli guvernéra sem. Na Vildoru nemáme guvernéra, ok. A jak tam přiřadím guvernéra? No sektor. Oni překopali sektory? Překopali sektory. Počkej, Hadnok má... Co je Hadnok? Hadnok je Vale. Tam je Kuba Šmejkal. Dobrá, tak na Vildoru... Tam nikdo není. Takže musíme přidat, kde to je tady. To vytvořit nový sektor. A bude tam vládnout... Musíme to vzít food from jobs. To je dobrý, ale je tam nějaký food. Ty máš co ještě? Leader lifespan plus 40. Pekasaurus tady bude, ty. Pekasaurus. Počkej, to mají všichni, aha, ok. Akorát David Hampel to nemá. To je jiný, to je starší typ Zedariana asi, nebo nevím, ten to nemá. Sorry, Davide, nebudeš tady žít tak dlouho, zemřeš dřív než ostatní. Proč mají oni 40 a on? On je Zedarian, ne? Zedarian, no jsou? Není to Gvesi Bořan. Ok, nevím. Na Vildoru... Pěstujeme jídlo? Absolutně žádný. Takže tam pošleme... Vzhledem k tomu, že tady Pekasaurus není, tak tam pošleme Davida. Už vím, co to je. To je hlavní město, hlavní planeta sektoru. Výborně. A zde, vzhledem k tomu, že aspoň nějaký jídlo máme, počkej, vytvoříme sektor. Doufám, že mi to nic nestojí, ty sektory. Sem dáme Lorda Fangra. Zde bude vládnout Lord Fangr, protože má produkci plus 10% na jídlo, takže na nově nabité kolonii, kde, hele, Lorde, prosím tě, udělej něco s kriminalitou, je tam 9%, jo, je tam 9% kriminalita. Musíš jaksi zařídit taky to, že je tam převážná populace Diriů,
jsou tam, je tam pár fjasivlinů, raketů, polovičních vesiboranů, hánů, igar, je to prostě multikulturní planeta. Stála tady na rozmezí a je tam opravdu hodně lidí. Takže, proč máme dva vládce nezaměstnaný? What? Co to je? Click to favorite this job, increasing its priority. Dobrá, ok, tady je zase chatu. Budeme bránit zedarianskou círku, to budeš svým životem. Určitě, protože můj dět Infer pamatoval i Kubu Šmykala staršího. Ty mladší to nemají, protože ještě nezažili velký lifespan, nebo aspoň nebyli ve funkci. Ale stejně staří to tam, a možná jsem jen když byli mladší. Jo, když jsme se bavili zrovna u Stellary, že ty změny jsou na jednu stranu hezké, že vlastně máš trochu jinou hru, ale zase špatné, protože máš relativně často jinou hru s překopávanými mechanismy. No, je to blbý prostě u těchto her, který hraješ strašně dlouho, a já je hraju strašně dlouho, jo, jako jsou lidi, kteří to třeba sfouknou za týden, jo, si to zahrajou, ale vzhledem tomu, že to streamujeme jednou týdně, tak... A já to úplně hrát, já už to v podstatě, já jsem to chtěl hrát, jsem si říkal, OK, tak já to trošku odehraju, posunu se, jo, v tom, posunu tu hru, aby jsme se nehráli ještě dalších 50 dílů, i když proč ne, je to sranda, mě to baví. Ale pak jsem si říkal, počkej, já to vlastně hrát nemůžu ani sám. Vy tady máte pojmenovaný všechny lidi a co když někdo z nich jako zemře mezi tím, jo, nebo se mu něco stane, nebo prostě něco se bude dít, v tom je taky ta část, jakoby, v čem je to taky částečně zajímavý, že prostě tady někoho máte svýho, takže to vlastně nemůžu ani hrát sám. Protože pak někdo zemře a odehraju 5 hodin třeba toho a pak přijde tedy na streamu, hele, on ti zemřel, tak jo, to máš blbý, čau. Co to je? Taká zpráva. Takže, ne. Mně nevadí ani tak ty změny. Jo, mně nevadí ani tak ty změny, co oni přinášejí, ale mě vadí, že to jakýmsi způsobem zasáhne do toho saveu a mě to teďka překopalo tady. Na každý planetě mám teďka mám tyhle vládce jakoby nezaměstnaný z nějakého důvodu. Tady jich mám 7! 7 nezaměstnaných, co to je? Hele, tady upgradeujeme tohle, což nám sebere consumer goods, ale to mi asi nevadí. Já potřebuji, co je zase, proč mi furt chodí nějaký zprávy, sakra? Já potřebuji upgradeovat tohle, máme plyn navíc, máme jeden plyn navíc, to je málo, sakra. Tady máme hodně distriktů, pojďme postavit tohle. Co je tohle? Luxury Residences, to nepotřebuju. Teďka úplně nepotřebuju. Já se bojím teď pustit svůj save, co mám, no. Mekonas se moc roztahuje a zabírá příliš území federace. Zabírá, no. Bohužel teďka nějak nemáme... Jo, Inferova flotila tam míří. A zamíří tam i... Těžké zedarianské, můžu to označit? Těžké zedarianské kladivo na Igru, tyhle dvě flotily půjdou do války s Mekonas. Ježíš, oni se, počkejte, Kaloktora, oni se roztahujou až sem? No to ne, to musíme zastavit. 10 000 flotila, 3 500, 1200, 1600, to je dobrý, to je v pohodě. Diriové soutěžce v háji. Musíme přidat, musíme tam rychle nastoupit. Obávám se, že musíme šetřit jídlem, jinak brzy začne zeredanský hladomor. A koupíme asi nějaký jídlo, no. A koupíme jídlo. U našich vazalů. Ty měli zatím vždycky dobrou produkci jídla. Schválně si opravili tenhle bug, to jsem zvědavej. Teďka zatím to bude v pohodě, ale příští okno až otevřeme. Nebudeme úplně vycucávat z jídla. Co jim nabídneme? Minerály, teď máme příjem minerálu dobrý, tak zkusíme minerály, jestli chtějí. To bude jednak u jedný, co? Víceméně ano. Construction complete.
Okej. Okay. Jasný. Oh, diplomatický granty a vyhlášení svatýho. Co je vyhlášení svatýho? Si furt nepamatuju. Declare saint. Monthly unity 15%. Okej. A můžeme trošku bojovat s tím jídlem. Já teďka úplně nebudu válčit, co? Máme 10 let, nebo necelých 10 let teďka mír s Avabiány, protože to je náš hlavní cíl. Udělat claimy. Máme plus 4 influence, což je slušný. Hele, dáme tohle z toho. Tím pádem nám to přidá trošku jídlo. Ty sektory fungují po staru? Já si nemyslím. Fungují úplně jinak. Co je tohle? OK, nejsou omezený. Nevidím nikde jakoby omezení. Jo, tady byl počet sektorů, anebo tady byl počet sektorů. Není omezený, takže to je to, jak to fungovalo teďka, nebo doteď. Můžete je ale zakládat a rušit, což nešlo teďka. A už to zase jde. A můžete jim přetransferovat suroviny. Ha. Možná proto máme minus, že jako se nepočítají ty naše suroviny? Je to zase, že se počítá ten core sektor jenom jako ta produkce? Počkej, tady to bude někde napsaný, ne? Produced 1600. No, tady to nebude napsaný. No, to bych musel spočítat všechno, ne, na to kašlu. Co je tohle to? Měsíčně. Co to znamená? Počkej, tady je to napsaný, hurá, skvěle. Desired monthly transfer to shared resource stockpile. Takže požadovaný měsíční transfer na sdílený, jako na sdílenou hromádku surovin. Tohle, což je ono. Což tady je... Jo, to máme říšské suroviny a tohle to jsou jako sdílené. Tady je sdílená nějaká hromádka. My můžeme dát, máme tohle, 100. Amount of resources stockpiled for shared usage between sectors. Aha, to je množství surovin uskladněných pro sdílené používání mezi sektory. Tahle sdílená hromádka, tenhle sdílený sklad bude použit poté co vlastní sklad těch sektorů by the sector's focus for planetary construction. Musím přečíst v angličtině celý. Shared stockpile will be used after sector's own stockpile by the sector's focus for planetary... Prostě asi jakmile to použijou to, ty svoje věci, ježišmena, použijou ty svoje věci, tak budou využívat ten sdílený stockpile. Myslel jsem to tak, využívat to na místo vazalů. To nevím, co zase myslíš ty, jako jestli produkují vlastní suroviny a ty je pak jako od nich bereš? To nevím, to uvidíme. To jsem se právě teďka tak nějak jako nad tím zamýšlel a přemýšlel. Opět zpět, co jsem propásl? No, převyprávím, jako rozhodně nečekej, že to převyprávím. To jako i... Hele, tady máme něco. Tady můžeme postavit něco. Jo, vidíte to. Hele, minus 48 jenom, to je krásný. Něco na energy kredity by to chtělo. Amusement megakomplex. Dáme tam megakomplex, asi jo, proč ne. Že dáš území sektoru a tím pádem ti klesne sprawl. Vidíš to, sprawl. Já myslím, že máme sprawlu furt stejně velký. Můžeme to zkusit na hadnoku? Dá se nějak? Je tady někde sectors, tak. OK, to jsou sektory. A to mě přesune, hmm.
Planety sektory. Sektor setting, Valdor. Oh, my můžeme... Oh, oni nemají vybraný žádný. OK, vyvážená produkce a výroba a výzkum, takže všechno bude vyvážený, což asi dám skoro všude. Sektor se bude soustředit hlavně na surové suroviny, jako je jídlo, prostě ty základní, jídlo, minerály, energie. Sektor se bude soustředit na výrobu produktů, jasně, alloys a spotřebitelský zboží a tohle výzkum. OK, dáme všude balance. Zajímavé, že to můžu nastavit i u sebe, jako v tom hlavním sektoru. Žiju ještě nebo je má mrtvola někde na planetě? Žiješ ještě, je ti 155, jsi jeden z nejstarších Zedariánů naživu. Tak, a je tady jenom teda tohle z toho. Create vazal, já můžu udělat... Z nich vazala, to udělat můžu. Nemůžu jim ale přiřadit planety. Nebo můžu? Jako, teda soustavy. Jako abych udělal třeba, jo, protože tohle je Vildor sektor, tak abych udělal tohle a pak k tomu přidal i ten Hadnok. Move capital, jasně. To je dobrý. Tady máte přehled věcí. Surovin populací. To je hezký. Kuba Barvík, vítej, díky za follow. Vítej. To je pěkný. OK. Můžu já přesouvat lidi? Můžu já přesouvat... planety? Můžu jako říct, hele, přidejte planetu tomuhle? To nejde. Napadá vás něco? Mně nenapadá, jak by to šlo udělat. A pokud to jde, tak už teď je to neintuitivní a zase vytvořili něco, co je naprosto naprd. Transferred resource, create vazal, to nemůžeme. Sector setting. Pravý tlačítko nic nedělá, levý tlačítko to otevře, zavře. Přehled populací, systémů a kolonií. Guvernéři. Výstup guvernéry populace, distrikty, name, planet type. Expansion planet, tady nic asi nebude, co? Kde to je tahle planeta? Tady máme ještě jednu planetu, můžeme kolonizovat, vidíte to? Asi bude potřeba kolonizovat, ne? I když náš Empire Sprawl už je tak velký, že by to, ale my prdíme na Empire Sprawl, my na ní zvysoka kašleme. Arctic World. Víte, co by se mi líbilo, kdyby tady, když máte těch 90%, protože v součástí našeho impéria je spousta ras. Spousta ras a spousta prostě různých živočišných forem. Každá má nějaký jiný potřeby, každý se daří někde jinde. Tady to ukazuje 90%, protože jedna z těch ras, která je součástí našeho impéria, má ráda arktický svět. Ale která? A už to tam nenapíše, takže já to budu muset jako najít někde asi, nebo nazdar Darlone. Když si ho vytvářel, přiřazoval si mu území? Ne. Nepřiřazoval. Tak to by mělo snad jít vyeditovat, ne? Tak počkej, tak schválně, je to nový DLC, takže testujeme, co to všechno umí. Kdo to tam vládne? David Hampel, Davide. Hele, schválně, počkej. Budeme sledovat suroviny.
Minus 15, 48, 22. Are you sure to wish to delete sector? It will remove all the sector benefits from the planets. Okay. Pusíme to. Počkáme na konec měsíce. Jo, upravilo se to. Ale absolutně nevýrazně. Uděláme nový sektor. Jo, on byl tady ten sektor, ta soustava součástí, dobrá. Create new sector. This will create a new sector with this planet as its capital. All systems within four jumps, not previously a part of any sector, will become a part of this. Ok, takže tohle vytvoří nový sektor. S touhle planetou jako s hlavním městem tohle sektoru, což ty modrý. Šipečky tam. Všechny systémy v dosahu 4 skoků, které nejsou součástí jiného sektoru, se stanou součástí tohoto nového sektoru. Nemůžu nijak ovlivňovat. Co přijde do sektoru. Dává to smysl? Proč je to dobrý, proč je to špatný? Počkej, počkáme na konec měsíce, jestli se nám zase upraví... Jestli se nám zase upraví... jestli to zase naroste. 23, 25, 26, šup, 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 měsíc ukončí se. Jo, narostlo to. Ale míň. Já nevím. Těžko říct, jestli to je. Asi, ne, těžko říct. Má se narodit populace někde, co já vím. Takže, pánové, s vašema flotilama, kdo tady je? Flamelight, Inferva, flotila Infera druhého a flotila Christiana míří na Igru, hlavní planetu Igarianů, a začnou osvobozovat igariánské území. Otázka je, jestli je rozdělit ty flotily. Obě pošleme rovnou sem, hle, takhle, když už je máme. Tam počkáme, ať se spojí dohromady. Tak, když jsme to dobili, já vlastně můžu posílat ty, já potřebuji stavět federační věci. Nestavíme vůbec federační flotily. Tři federační křižníky postavíme. Zapojíme se taky, jak je na tom naše... Máme málo. A určitě, já bych nejradši navýšil produkt, teda to nákup, ale nemáme to, no, energy kredity, sakra. Guvernér získal vlastnost, David Hampl získal nový skill, co si získal? Resilient, odolný, plus 25 let, není to 40, ale 25 taky dobrý, Davide, paráda. Tak, zde máme rural svět, takže zde můžeme stavit nějaké budovy a nové distrikty. Nový distrikt postavíme, rozhodně tohle 100, kolik to je 16 distriktů, to je, tady se vejde všechno. To je krásný. A rovnou novou budovu, ale jakou budovu? Něco na, jo, něco na consumer goods potřebujeme taky. Určitě. Takže tohle, děkuji. A potřeboval bych stavět na těch nových planetách taky budovy, kterými budou přidávat tyhle strategické suroviny. To bych chtělo. Navrhuji se rozdělit, máme dost síly na to, abychom jsme to osvobodili. To určitě no, problém ale bude v... oni se stáli se svýma flotilama, anebo je nevidíme. Problém bude s tím, že oni jsou technologicky trošku vyspělejší než zatím naši dosavadní protivníci Avabiáni. Jak jsou na tom s flotilama? Ekvivalent, ok, ale technologie mají lepší. Tak, kdo bude první v boji? Christian. Christianova první zkouška ohněm, bojem, laserem. Už se hraje Ancient Relics, ano.
Ano, ano, apofisit je taky moje myšlenka, spolu jít. Problém je, že chci osvobodit tohle. Protože tohle je něco, na co budou mít Mekonas určitě klejmy. Takže já bych to viděl tak, že dorazíme sem a uvidíme. Co tady mají všude za flotily. Ale strašně pitomě se to seká. Ta hra. Nechápu proč.